Vítám vás u Ano novinek. Když jsem měla na dnešní natáčení, přemýšlela jsem nad věcmi, které z hlediska dopravy v republice, respektive v kraji, chybí. Víme to všichni. Nedokončená páteřní síť dálnic a přímé napojení na hlavní tahy. Také diskutabilní kvalita silnic druhých a třetích tříd. Zkrátka, plynulá doprava je pro obyvatele Zlínského kraje stěžejní. Co tedy dělat? Konkrétně chceme dokončit preferované akce D49 a D55, stejně jako dokončit obchvaty Valašského Meziříčí a Uherského Brodu. Také budeme usilovat o zrušení zpoplatnění užívání dálničních úseků v okolí větších měst v kraji. Dobré dopravní spojení a kvalitní komunikace jsou důležité i pro podnikatele a firmy ve Zlínském kraji. Například cestovní ruch se bez logické a kvalitní dopravní infrastruktury neobejde. Připravíme program omezení tranzitní dopravy na silnicích druhých a třetích tříd a hlavně zefektivníme výběrová řízení, do kterých zapojíme obce našeho kraje. Přeji vám bezpečné cesty a plynulý provoz na nich.